I v nadcházející zimní sezóně bude údržbu více než 2000 kilometrů silnic druhé a třetí třídy v Libereckém kraji zajišťovat společnost Silnice LK. Letošní sezónu jsme se připravovali jednak co se týče financí, navýšili jsme o 7 milionů finance na zimní údržbu, to znamená, že jsme na částce 142 milionů korun, což by mělo stačit na takovou nadprůměrnou zimu. Řešili jsme i s předstihem nákup posypových materiálů a soli, kde se ty ceny navyšovaly u soli zhruba o 30%, u posypových materiálů inertních zhruba o 15%. Za rok došlo k nárůstu i u PHM zhruba o 30%, takže na to všechno jsme reagovali a snažili jsme se financování zabezpečit. V průběhu roku jsme jednali i ze starosty obcí o možnosti rozšířit úseky, které udržujeme chemickým posypem, protože zejména ty, kde udržujeme inertem, tak jsou předmětem největšího množství stížností, protože to v podstatě při tom stávajícím provozu nejde zajistit tak, aby ten stav byl 100%. Podařilo se nám to v Lovnici, ale například ve Velkých Hamrech a v dalších lokalitách se tenhle postup nezadařil, takže lze očekávat, že při nějaké zimě s velkými výkyvy teplot zde zase může docházet k problémům, i když se samozřejmě budeme snažit, aby tomu tak nebylo. Silničáři drží 24-hodinovou pohotovost již od začátku letošního listopadu. Tak od 1.11. na základě zákona o pozemních komunikacích nám začíná zimní období. Zimní údržbu v Libereckém kraji zajišťuje společnost Silnice LK a k dnešnímu datu můžeme říct, že má naplněné sklady jak chemickým, čili solí, posypovým materiálem, tak inertním. K tomuto datu je připraven dispečing, technika, to znamená standardně jako v předchozích letech máme připraveno vše, co je potřeba pro zajištění zimní údržby. Máme připraveno celkem 73 sypačů, 36 traktorových radlic, 10 ostatních kusů techniky. Máme plné sklady nejenom posypových materiálů, to znamená soli a inertních materiálů, ale máme i dostatek lidských zdrojů, to znamená cirka 150 řidičů, 34 dispečerů plus samozřejmě zázemí naší společnosti. Telefonní kontakt na centrální dispečing pro zimní údržbu v Libereckém kraji je 777 511 255.